لكن صوت comment المصورة اللي قاعد تسمع عليه صوت تاني Mě taky tenkrát lámali, prostě, abych šel do politiky, jako jo, jenomže když si to představit, to čistí hajzly, vole, a potom budeš dělat na hradě, vole, být debil akorát. Takže jsem začal psát knížku a píšu knížku o tom, vole. To je jediný, co můžu dneska dělat, pro to udělat. I säsongerna, man kan ta för sådana till det verkar begränsat till man kan ta fel att gå dit i det. Ta knížka se jmenuje Sametový číslo 89. Projevil o tom zájem nějaká dánská společnost, která to o tom chce natočit film. Takže teďka píšu tu knihu a tak jestli se to podaří nebo ne, to já teďka ti v tuhle chvíli to neřeknu. No så här är det fest till. Ja, det var där jag fick ett over det. Ja, det var det för du går så långt så du kör. Assala kulturen faktiskt. Vad sista eller fråga för dig. Víte, pravda. To je special present. To je pro mě? No, díky moc. Ve spolupráci s magistrátem jsme vám tady objednali taxík. Persoonlijk tror jag det kommer att få ta så. Inte bara färdigt och så. Praga till Polen. Så. Vážení spoluobčania, súdružky a súdruzi. Lásne, ázne. Vy ste hádavate, ale nekam. Aha, prosím. Det är Praga, det sa det. Ah, så. Ja, så. Ja, så det är för. Vážení spoluobčania, súdruzi. Linken är ändå måste linken. Det ska sticka ut det två. Vad? Vaslinke. Ah. Vaslinke. Vaslinken ötket. Ja. Vaslinken ötket. Satt alla köttarna så kan det så där det stiger. Så att vi har det. Achtolan? Ja, ja. Já myslím, že ve spolupráci s magistrátem se dílo jistě vydaří. Tak tady půjde ten prvomajový průvod. 250-300 tisíc lidí. Víc neseženeme, ale. No jistě tu díru necháme zahrabat. Já myslím, že ve spolupráci s magistrátem se dílo jistě vydaří. Vaslinke ötket vadul. Ale to jsou vážně nás. Mun nerozumím ani slovo. Vaslinken ötket vadul. Under vassarna bara. Du står där framför disken. Ne, to nebylo tady. To bylo tady. To bylo tady. No, det är bara lite tanken som ja, det är bara så. Tankovou divizi z Chomutova, ty tanky budou tady prostě narovnaný prostě na národní třídě a sehnali jsme taky policejní brigádu. A ve spolupráci s magistrátem se dílo vydaří. Tady bude prostě ten kordon těch policejních vozů. Hela, så. Kordone. Kordone. Ja, men det var bättre fort.
Bude to fot? Jo. Budete chtít nějakou helikoptéru nebo spíš... Ja, Bude trošku problém se světlem, protože... aeroplano, helikoptero, zo, dat was. Chotan? Chotan tady bude taky. لا بنطلع نسير قاعد اللي تدري الحديد ولا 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 بس الصوت تعيس لك الفاضي واتس جناب what's on yeah Já. Ale na ty národní třídě, ty vole, tenkrát to jak to skončilo, veď, oni furt byla nějaká fáma, že prý jsem vdechnul. Mě furt naháněli ty vole 3 dny benga, ty vole, já jsem toho měl tenkrát docela plný koule, jo. Masri ke watu wasana ke pun ada juga anfor Du ställer inte Sotofallet, Sotofallet. Nej, det är från No tak s tím počítáme. Já myslím, že ve spolupráci s magistrátem se dílo jistě vydaří. orang pun ujur ada badan fitan ada ikuran order خاف على الصوت هذا الصوت سألك تفاعل لما تفاعل تفاعل A to S, no. تلعب To si myslím, že se někomu nebude líbit, no. كنت تجيب موبايل procházka. A Dubček, Havel, Adamec, jo, ten tam vlastně nebyl. Ruml, Dienstbier, Kubišová. Ty kolik to má kolik? Aha, no takhle, prostě pokud vím, tak jsou ještě přivolaný posily z venkova budou, takže myslím, že ty lidí bude dost, no, tak kolem 20-30 tisíc. Někdo dneska neví nic, ty vole, jako to všechno zapomenuti, koho to tady zajímá? Koho, vole? Ukaž mi tady, zastav tady nějakýho, vole, zajímá vás toho tady? To, co se stalo, vole, normálně, vole, 17. listopadu, zajímá vás to, paní? Nezajímá, vej, vole. Na tebe serou všichni, vole, je to úplně uprdele, hlavně prachy, vole, prachy, vole, a takže, vole, já píšu, vole, kde byl a doufám, že snad, vole, se o tom někdo něco konečně dozví, vole. Se no,